Robotické rameno s kamerou jako první v Česku zavedla na svém urologickém oddělení Kladenská nemocnice. Na první pohled nenápadná součást operačního sálu znamená významnou pomoc pro samotné lékaře a tím i pro dané pacienty. Robotické rameno nám velmi zjednodušuje tu operaci. Za prvé může ušetřit jednoho doktora, což v dnešní době je nedostatek lékařů, takže v určitých krizových situacích může doktor vlastně operovat jenom s instrumentářkou, se sestřičkou. Nám pomáhá v tom udržovat operační pole opravdu v jedné pozici, bez třesu jako rukou toho asistenta. Práce se samotným ramenem, a tedy pohyb laparoskopické kamery v operačním poli, je po dostatečném tréninku a doslova zžití se lékaře s touto technologií v podstatě jednoduchá. Má svá jasná pravidla a anglické povely. To rameno se musí pokaždý probudit, na to existuje heslo solo. Potom je takzvaně vzhůru pár vteřin, mezi dobou my můžeme dávat další hesla k pohybu vlastně toho ramena. 4 základní, nahoru, dolů, doleva, doprava, pak ještě samozřejmě dovnitř a ven. Pak jsou ještě možné kombinace pohybů, například současně nahoru a doleva. Vždy je ovšem nutné spojit daný příkaz s číslovkou. Ta robotickému ramenu říká, o jakou vzdálenost má kameru pohnout. One right, one left, one left. Navíc může rameno opakovat i předešlý pohyb. Říká se tomu move a vlastně opakuje se to předchozí pohyb, co naposled vlastně to rameno dělalo. One down. One down. Move. Můžou se dokonce ukládat nějaké polohy, které se nám líbí během toho výkonu, za kterými se můžeme vrátit velice jednoduše, taky s jedním heslem. Speciální robotické rameno se už stalo pevnou součástí operačního sálu kladenské urologie. Tak Kladenská nemocnice určitě byla první, kde jsme ho tady zkoušeli a vlastně, že máme 3. rok teďka k dispozici. 1. rok, co ho máme koupený, ale 2 roky jsme ho tady testovali, zkoušeli a vlastně i podíleli na určitým vývoji toho ramena. Takže to, co dneska vidíte, jak to funguje, tak je to 3 roky tvrdý práce. Je to učení navzájem a právě už taková lehká umělá inteligence v tom funguje. Ono totiž to rameno se zvykne i na váš hlas a jak mluvíte a s tím pádem mnohem rychleji rozeznává ty hesla a s tím pádem rychleji funguje. Navíc je možné v případě potřeby kameru ovládat joystickem. Pokrok jde ale stále dopředu a rameno není jedinou robotickou možností v urologické chirurgii. Stále to nejsou samostatní roboti, jsou to určitý telemanipulátoři. Furt to musí chirurg ovládat rukama, ale systémy se vyvíjejí, rozšiřuje se spektrum robotických systémů, že už to není jenom ten Da Vinci známý, dneska 5. generace a už to jsou další systémy, které jsou na trhu a každý ten systém má své výhody, nevýhody. Zásadní ovšem jejich přínos pro kvalitu poskytované péče a práci špičkových lékařů a dalších zdravotníků. Právě pacienti Kladenské nemocnice jsou jedni z těch, kteří mohou výhody nejnovějších technologií ocenit při řešení jejich zdravotního stavu.